Krásný dobrý den, dámy a pánové. Pokud už mě nějakou dobu sledujete tady na YouTube nebo na Instagramu Za slunce v duši, tak už jste asi pochopili, že taková ta témata, která jsou mému srdci blízká, jsou paliativní medicína, starání se o umírající, a to jak ty mladší nemocné, tak i ty starší, obecně o ty stařečky. A čím jsem starší, tím důležitější je pro mě nějaká advokace toho, jak se stará zdravotnictví o tyhle ty staré lidi, jak se k ním zdravotníci chovají a tak podobně. No a napadlo mě, že bych mohla natočit nějakou sérii videí právě tady o tom. No kromě toho, že vlastně je tam to velké téma toho, jak už je to v tom stáří a jak se o sebe musí starat lidé staří, nebo jak se o ně stará a nestará okolí, tak ale další téma, které vlastně nikdy mě tak nezajímalo, tak je téma stárnutí jako takového. No ale měla jsem příležitost si tady o tom promluvit s lékařem, který se tomu věnuje na vědecké úrovni, je to jeho velký koníček, a vlastně jsem si uvědomila, že nejenom to stáří jako takové je zajímavé, ale že ta oblast toho stárnutí a hlavně toho, že bychom opravdu časem asi mohli předejít těm nemocem a právě tomu, co s nimi souvisí, to znamená těm hospitalizacím, tomu kontaktu s lékaři, tomu, že potom někdo leží na geriatrii a nevím jak dlouho a není to úplně prostě ideální závěr jeho života. Takže jsem si říkala, že se s vámi podělím o to, co mají co říct odborníci na stárnutí. A mimo jiné jsem také dostala příležitost změřit si svůj biologický věk, ale o tom až za chviličku potom, co vám pan doktor poví, co to vůbec je a proč by se to mělo řešit. Tak nějak všichni asi počítáme s tím, že je stárnutí normální a přirozené. Proč bychom se měli snažit proti němu bojovat? Je potřeba si říct, že to stárnutí je nejen přirozené a patologické, ale že tam je ještě to stárnutí, které známe jako stárnutí ve smyslu získávání zkušeností, ve smyslu stáváním se moudřejším člověkem. To je určitě krásný proces, který všichni chceme mít větší moudrost, víc rozumět světu, být empatičtější k lidem kolem sebe. Ale potom je tady to stárnutí, které dneska chápeme jako proces snižování funkčních kapacit lidského těla. Je to proces, kdy prostě jsme pomalejší, kdy to naše tělo funguje hůř, kdy ty buňky nezvládají to, co zvládali, když jsme byli mladí. A tenhle proces bohužel vede k tomu, že jsme čím dál nemocnější, že přibývá chronických chorob, a tenhle proces, ač je přirozený, ač je vlastní všem živočichům na planetě, tak prostě nevyhnutelně vede k tomu, že jsme nemocní, nevyhnutelně vede tím pádem k bolesti a ke smrti nás všech. A o tomhle procesu dneska zjišťujeme, že bychom ho mohli zvrátit, nebo minimálně aspoň zpomalit. A to je to, o co se snažíme. Zabránit vzniku chronických nemocí, jako je cukrovka, jako je rakovina a spousta dalších. No všichni známe ty změny, co probíhají navenek, že člověku tak nějak jako povisne kůže a má víc pigmentový skvrn a tak podobně. Co vlastně znamená to stárnutí na biologické úrovni? Co se děje v tom těle? Tak stejně jako se mění naše kůže, tak se mění každá tkáň v našem těle. Od srdce přes svaly, po játra, všechny buňky v našem těle postupně stárnou. Nechci úplně zacházet do jako největších molekulárních detailů, ale v podstatě dneska existuje několik teorií, jak to stárnutí vysvětlit, proč k němu dochází. Ta, která je asi moje nejoblíbenější, ale zároveň i jakoby velice uznávaná v poslední době ve vědeckých kruzích, tak je teorie akumulace poškození. A ta v podstatě říká, že od jistého věku, kdy se staneme tím dospělým jedincem, dochází k tomu, že už nedokážeme vlastně se dál vyvíjet, už nedokážeme vyrůst na 5 metrů, 6 metrů a máme nějakou genetickou predispozici, v rámci které fungujeme. No naše tělo ale pořád má tendenci dál pracovat, dál fungovat. Náš metabolismus rozjíždí miliony nebo miliardy chemických reakcí každou vteřinu v našem těle. A každá z těchto maličkých reakcí
vlastně vede k tomu, že může dojít k chybě. Může to být jeden zatoulaný elektron, může to být jeden zatoulaný proton, prostě jedna látka se nedostane úplně tam, kam má. A v průběhu života dochází k tomu, že tyhle maličkaté chyby se postupně akumulují, postupně jich přibývá a z malých chyb se stanou chyby větší a z nich potom dochází k selhání buněk, z toho selhání buněk k selhání tkání a nakonec bohužel k selhání orgánů a ke smrti jedince. Zjednodušeně se dají rozdělit ty chyby, ke kterým dochází, do 9 skupin. Je to poškození naší DNA, jsou to takzvané senescentní buňky, čili buňky, které se rozhodnou, že vlastně zestárnou a je to, protože chtějí signalizovat, že někde kolem nich došlo k nějakému nebezpečí. Ale když jich je moc, tak to naše tělo poškozují, protože signalizují příliš. Jsou příliš prozánětlivé a to tělo vlastně poškozují. Takhle těch znaků je 9, nechci rozebírat všechny. A jak moc tady v tom poškozování hraje roli vnější prostředí a kolik toho, jak se ty naše buňky dokážou bránit nebo vyvíjet, máme v genech? A to je skvělá otázka a v podstatě se na ní nedá úplně snadno odpovědět. A veskrze si dneska domníváme, že to, jak dlouho se dožijeme a v jakém zdraví se dožijeme, je z 50% ovlivněno naším životním stylem. Čili z 50% my jsme ovlivněni, samozřejmě, když pominu případy genetických syndromů nebo nějakých těžkých poškození, tak z 50% dokážeme ovlivnit tu délku svého života, to, jak dlouho budeme bez chorob, to, jestli kouříme nebo nekouříme, to, jak dobře spíme, to, jak se strahujeme, kolik máme pohybu, v jakém jsme stresu. Tohle je přibližně těch 50%, co dokážeme ovlivnit. Dalších zhruba 25% je to prostředí, kde žijeme. A to jak to životní, tak i to pracovní. Je hrozný rozdíl, jestli budeme žít v Krkonošském národním parku nebo u Ostravského uhelného dolu. Je hrozný rozdíl, jestli budeme pracovat někde v kanceláři nebo někde v lese nebo v tom dole samozřejmě. No a potom těch zbylých 25% se dělí zhruba na polovinu, takže 10 až 15% připadá na tu genetiku, na to, co si neseme do vínku od našich rodičů. A zhruba 10 až 15% připadá na tu medicínu, na tu stávající technologii, díky které dokážeme zachránit lidi před infarktem, a dát jim léky, které dlouhodobě zabrání tomu, že budou mít vysokou glykémii a poškodí si cévy a podobně. Co je ale potřeba říct, tohle je screenshot toho, jak to vypadá dnes, jak si myslíme, že to je dnes, ale tohle všechno se hodně mění. Určitě v minulosti to prostředí hrálo třeba ještě větší roli v minulém století. A zase dnes, s tím, jak se rozvíjí vědecký pokrok, tak věříme, že těch 10 až 15% medicínských technologií nás zase ještě nám poroste a dokáže nás posunout dál. A to je právě ta věda okolo stárnutí, která mě tak hodně baví, protože dneska přicházíme na to, že by mohly vzniknout procesy nebo léky nebo intervence, které by to stárnutí mohly zpomalit a tím pádem takovou jakousi hyperprevencí před těmi nemocemi nás ochránit a prodloužit náš život. Ta věda rozlišuje něco jako biologický věk a kalendářní věk. Co to je, když bych se k tomu termínu někde nachomítla? Tak kalendářní věk, ten vlastně známe úplně všichni. Je to rozdíl mezi dnešním datem a tím číslem, které máme v občanském průkazu. Je to prostě ten náš věk, který slavíme, když slavíme naše narozeniny. Biologický věk oproti tomu je něco, co nám se snaží říct víc o tom, jak se porovnáváme s našimi vrstevníky a jakou třeba tu naději na dožití máme. Veskrze dneska je strašně moc způsobů, jak měřit biologický věk. Možná trošku musím říct, jak to tak bývá, když je něčeho strašně moc způsobů, tak to znamená, že žádný z nich není dokonalý. To znamená, i u toho biologického věku my ho můžeme měřit různě. Existuje něco, čemu říkáme biologický krevní věk, kdy se díváme na celou řadu parametrů z krve, podle toho odhadujeme, kolik tomu člověku je biologicky. Může být takzvaný epigenetický věk, kdy se díváme zase na to, jak vypadá naše DNA,
to je vlastně takový zlatý standard dneska v tom měření biologického věku. Je to asi to nejlepší, co můžeme mít. Jak to funguje v praxi? Funguje to tak, že pokud já si nechám změřit biologický věk a zjistím, že mi není 30, ale 35, znamená to, že jsem se pravděpodobně k tomu svému tělu v rámci toho životního stylu nechoval třeba tak dobře, jak jsem měl, že jsem třeba kouřil, nebo málo spal, nebo byl ve stresu, nebo vůbec nesportoval a ještě se špatně stravoval. A zatímco pokud zjistím, že mi je 22, 25, 28, znamená to, že to, jak moje tělo správně funguje, jakou má tu funkční kapacitu, se dá srovnat s těmi lidmi o 2, 5, 8 let mladšími, než jsem já. Od toho potom můžu očekávat, kdy asi přijdou ty první chronická onemocnění, kdy asi poprvé přijde vysoký tlak, cukrovka nebo cokoliv dalšího, co mě může postihnout. No a já už tady mám tablet a na něm se mi otevírá zpráva o mém biologickém krevním věku. Musím říct, že jsem trochu nervózní, protože zrovna 2 týdny před těmi odběry krve, které tady na to člověk musí absolvovat, tak jsem docela málo spala a nebyla jsem úplně v ideálním psychickém rozpoložení. A zároveň jsem člověk, který žije s chronickým zánětem v těle, takže mě trochu jako děsí, co tam bude. Ale na druhou stranu vím, že jako moje zdraví je moje priorita číslo 1 a dělám pro tu prevenci fakt jako co můžu. Takže uvidíme, co se tam ukáže. No. Na té první stránce tady je popis toho vyšetření, to si asi když tak zastavte a přečtěte, je tam datum a místo odběru a tady se rovnou ukazují parametry mimo normu. Hemoglobin, střední objem erytrocytu. To jsou parametry, které ukazují na to, jak jsou na tom vaše červené krvinky, jak je na tom okysličení vašeho těla a já jedna z věcí, která souvisí s tou mojí nemocí, s tou Crohnovou chorobou, je, že mám tyhle si hodnoty zásadně špatné nebo prostě nižší, než by měla být norma. Takže to mě vůbec nepřekvapuje. Co mě ale teda trochu děsí, je ten cholesterol, což v mém případě spíš asi bude souviset s celkovou podvýživou, než že bych jako měla stravu takovou, která by cholesterol zvyšovala, ale jako ve svém věku bych úplně neměla mít zvýšený cholesterol. Ale vlastně jsem docela klidná, že tohle jsou jediné parametry, které jsou zvýšené. Ale vysoký cholesterol, teď jsem, no nic. Vyjádření lékaře, tohle je to, co jsme vlastně chtěli celou dobu. Jste-li biologicky starší o 5 a více let, značí toto vyšetření zvýšení rizika závažných chorob a snížení vaší naděje na dožití. Ve vašem případě byl věk v době odběru 24 let a věk vypočítaný ze stanovených parametrů pomocí algoritmu umělé inteligence 23 let. Rychlost biologického krevního stárnutí je teda nepatrně pomalejší oproti vašemu věku kalendářnímu. Gratulujeme, váš výsledek je nadprůměrný. Udržujte si zdravý životní styl a pravidelně sportujte. Lepšího výsledku lze také dosáhnout zaměřením se na metabolismus tuků. Měření biologického krevního věku vykazuje poměrně velkou variabilitu, je proto dobré jej v blízké době zopakovat a pro logické závěry využít průměrnou hodnotu. No, to se mi docela ulevilo, že moje tělo je o rok mladší, než ve skutečnosti je. I přes ty nemoci a i přes tu nálož, kterou poměrně jako jak s těmi nemocemi, tak s tou léčbou má. Je pravda, že ten cholesterol je zvláštní, asi bych s tím něco měla dělat, ale musím říct, že je to jako fakt zajímavá informace, že jsem ráda, že jsem si tady tu věc vyzkoušela. A asi to tak nějak jako nebudu opakovat úplně tak často, jak to tam píšou, ale jednou za čas se asi ujistím, že jsem na správné cestě. No. Plus teda ještě další věc, která je pro mě strašně důležitá a my jsme ji v tom rozhovoru nezmiňovali, tak používám každý den SPF na obličej, protože to stárnutí té kůže pak může udělat hrozně velký rozdíl v tom,
nakolik ve skutečnosti vypadáte. Takže tam jsou jako ty dva parametry toho, že nakolik se cítí nebo nakolik je zdravé vaše tělo a nakolik taky vypadáte. Takže no, to tě a stárnutí a teď si užijte zbytek tady toho rozhovoru. Teď jsme se hodně bavili o tom stárnutí jako takovém a jak je to teda s tou prevencí nebo s pomalováním stárnutí. Co na to říká ta věda? Tak zase, já jsem trošku nadšenec tím, že jsem vědec, tak já prostě věřím, že ta věda nám přinese obrovský pokrok. Zároveň ale musím zůstávat nohama na zemi. Takže to, kde se nacházíme v tuhle chvíli, kde jsme v dnešním době v roce 2022, tak je potřeba říct, že to úplně nejdůležitější, co máme, je právě ten životní styl a dodržování těch pravidel toho zdravého životního stylu. Čili to, že každý týden strávím nějaký čas sportem nebo pohybem, to, že nebudu kouřit, to, že nebudu přehnaně pít alkohol, nebo lépe nebudu pít alkohol takřka vůbec, to, že budu mít dostatek spánku, to, že budu mít kvalitní sociální vazby a nebudu moc ve stresu. Možná jsem vynechal něco ještě strašně důležitého a určitě je spousta věcí, o čem se dá mluvit v rámci zdravého životního stylu. A tohle všechno nám pomáhá. A zároveň jako lékař musím zmínit, že strašně důležitá je prevence. Ta prevence při prohlídkách u praktického lékaře každé 2 roky. Ta prevence na kožním, kdy každý rok si můžeme nechat zkontrolovat znamenka a podobně. Čili to hlídání těch závažných nemocí nám taky hrozně moc pomáhá. No a potom teda přichází ta hybná síla, ta věda, která mě hrozně baví. Ta budoucnost. O tom stárnutí, přesně tak, ta budoucnost, kde my už dneska vidíme, že jsou některé látky, jako třeba NMN, nikotinamid mononukleotid, které dokážou pomáhat s tím zefektivňováním toho našeho těla, které dokážou třeba bránit té akumulaci toho poškození. A to jsou takové jako první vlaštovky, které přichází ze světa, o kterých doufáme a věříme podle modelů a podle měření toho biologického věku u lidí, že by měly pomáhat to stárnutí zpomalovat. Čili v dnešní době je to určitě životní styl v kombinaci s doplňky stravy, prvními léky, které se objevují, které dokážou taky třeba snížit vlastně míru těch metabolických reakcí v našem těle a tím pádem i míru té rychlosti akumulace chyb v nás. No a objevila se už dokonce dneska i třeba první intervence, která dokáže jednorázově trošku omladit, alespoň teda ve vědecké studii se to tak stalo. A to byla studie, kde se využívalo barokomory a množství kyslíku v ní, čili pod vysokým tlakem se účastníkům kyslík dal, potom na chvíli sebral, potom zase vrátil a tahle ta dočasná krize toho organismu pomohla ten organismus znovu nastartovat k lepšímu fungování a na chvíli omladit. To znamená, já věřím, že v následujících 5-10 letech objevíme spoustu léků nebo doplňků stravy, kterým budeme říkat geroprotektory, které nás budou chránit před tím stárnutím a budou zpomalovat tu míru, jak rychle k tomu stárnutí dochází. A zároveň věřím, že přijdou nějaké omlazující intervence, které by nám mohly pomoct vyčistit některé ty chyby, které v tom našem těle máme, zejména třeba na té naší DNA, nebo třeba ve formě toho, že se zbavíme některých těch senescentních buněk, které se dobrovolně ostaršily v našem těle a podobně. Mám jako laik vůbec šanci poznat, který z těch doplňků stravy je účinný nebo je k ničemu a který je jenom marketing? Tak to je skvělá otázka. Určitě je to těžký. Určitě to záleží na tom, jak moc má ten konkrétní laik čas na to brouzdat po vědeckých studiích, po PubMedu a podobně. A proto právě věřím, že je na místě bavit se o tom s lékaři, bavit se o tom v komunitě lidí, kterým věříme a nechávat rozhodnout tak trochu odborníky, ale samozřejmě v dnešním světě marketing vládne a bude vždycky strašně moc prodejců, pro které bude nejdůležitější jenom ten marketing. To znamená, určitě chci apelovat na to, aby si všichni snažili vybrat hlavně
ty produkty, které jsou ověřené, které mají ověřenou kvalitu, kde ten prodejce je schopný dodat aspoň nějaký certifikát nebo analýzu, že opravdu užívám to, co užívám, že v tom nejsou pesticidy, že v tom nejsou těžké kovy, že v tom není nějak něco, co naopak nám může uškodit, zvlášť když je to něco, za co chceme utrácet peníze. Překážkou v antiagingovém výzkumu je ten možná nezájem nebo nedostatečný zájem publika a lidí, kdy je těžké chápat, že my se opravdu nesnažíme léčit staré lidi, ale snažíme se léčit všechny lidi proto, aby zůstali co nejdéle mladí a zdraví, ne proto, aby jsme jenom uměle prodlužovali ten lidský život. Čili tou překážkou pro ten posun toho antiagingového výzkumu je zájem veřejnosti, zájem všech, a tím pádem dostatečný finanční kapitál a samozřejmě kapitál lidský, čili čím víc budeme mít lidí, kteří se o tuhle oblast budou zajímat, čím víc lidí bude chtít starat se sami o sebe a čím víc lidí bude chtít pomáhat, aby ostatní se taky dobře starali o sebe, tím to bude lepší.